Tak krásný dobrý den, milí posluchači a diváci RP Records. Já mám obrovskou radost, že tady můžu dneska přivítat Dominika Humburgera. Já tě zdravím. Ahoj. Čau. Jinak pro ty z vás, kdo Dominika neznáte, tak Dominik je, já se odvážím tvrdit, obrovským talentem českého MMA ve střední váze. V amatérech vlastně za poslední 4 roky, co jsem tak jako počítal, tak máš 17 zápasů, což je obrovský počet zápasů. K tomu já se pak dostanu v našem rozhovoru. Ale neodpustím si hned na začátek takovou, jako, nechci říkat, že podpásovku, ale já jsem si hledal různý rozhovory s tebou a našel jsem jeden, který vycházel v roce 2014 a to si byl ještě aktivním boxérem. Tak a psal si tam, že boxuješ rok. Tak vlastně, co se stalo od toho momentu, kdy ty jsi boxoval, chtěl jsi se stát mistrem republiky, až vlastně do dnešního dne, že najednou MMA, tak jestli by si divákům trošičku tohle přiblížil. Tak za prvý, mistrem republiky jsem se stal v tom boxu, ale prostě box už pro mě nebyl tak aktuální, jo. Furt jsem měl rád komplexnost a jelikož jsem v armádě, tak tam jsem to taky mohl využít. Kdyby se dělo cokoliv, nějaký konflikt, jo, tak nikdy se nebudu rvát jenom rukama samozřejmě, ale největší vlastně převrat byl, když začali chodit mý kamarádi ze střední školy. Ty mi nabídli vlastně tenkrát, abych si šel zkusit jeden trénink. No a samozřejmě, jak jsem tam viděl společnost, jo, kamarádi, bitkaře, tak mě to prostě chytlo, že jo, a nepustilo mě to vůbec. Úplně jsem tomu podlehnu. A vlastně byl to rok 2014, bylo ti 18 a co bylo předtím? Nějaký fotbal, hokej, protože u vás vlastně v Liberci celkem jako silný sporty nebo lyžování. Hele, já jsem prošel tolika sportama, ale já jsem měl jako mladý astma, takže vždycky jsem něco zkusil, nešlo, tak jsem zase někam jinam. Plaval jsem, hokej jsem hrál, pak jsem zkoušel chvilku kickbox a pak mě to zase nějak pustilo, ale pak jsem tak stousnul, že už jsem prostě si říkal stop, už jsem prostě hrál jenom hry, Xbox, tak jsem musel začít něco dělat, začal to fitkem a pak teda ten box a z boxu na MMA. Ale to jenom mi tak jako vyskočilo teď na mysl, když si říkal, že jsi zkusil úplně všechno, tak vnímáš nějak, že vlastně to, že jsi vyzkoušel x různých sportů, je třeba v současné době tvoje výhoda i stran pestrosti přípravy, že tam zařadíš něco. Jedna věc samozřejmě, že jdeš třeba do fitka, ale že si jdeš zaběhat, nebo že prostě ten kickbox je prostě jako kopy a takový. No jako z pingpongu, který jsem taky hrál, si asi toho moc nevemu. Možná nějaký nebo postřeh, že jo, aspoň něco, jo. Ne, určitě, já jsem prostě hledal jsem se, že jo. Každý se hledá, každý ho nebaví všechno. Ale jak jsem říkal, prostě tady to, jak jsem to jednou zkusil, tak už mě to pustilo. Prostě každý, já si myslím, že prostě každý se pro něco narodil, každý si to musí nějak najít a já jsem se hledal docela dlouho. No. A když zmiňuješ to, že jsi jako narost do větších objemů, tak to MMA jako takový bylo vlastně to, co ti pomohlo, nebo respektive jako celkově bojový sporty ti pomohly od té váhy, nebo co bylo tím impulzem? Já u mě totiž, když jsem byl taky takový jako Míša Kulička, tak si pamatuju, že to byla vlastně někdy na té základní škole holka. Já jsem si říkal, tak musím být jako pěkný pro tu holku. Takže jestli u tebe tam byl taky ten impuls jako něco mimo, nebo prostě ty bojový sporty a chtěl si se vyrovnat kámošům? Bylo to na základce, kde jsem dostával takovou šikanu. Jo, protože jsem měl snad v 15 ke 100 kilům a začal jsem teda v posilovně, táta mě vzal jednou do posilovny a tam mě právě taky tak chytla, že jsem tam vydržel třeba 5-6 hodin a objel jsem celý, jak jsem neuměl cvičit, nevěděl jsem nějaká regenerace, vůbec nezájem. Tak jsem objel celou posilovnu 3x dokola, byl jsem tam 5 hodin a šel jsem domů a snad za 3 měsíce jsem měl asi 17 kilo dole. Pak navázal ten box, šel jsem si zkusit pár tréninků. Pak jsem rozbil hubu těm, co mě šikanovali a už to mělo spát, jo, a už jsem zapadl do takový ty party těch rváčů a už to dostalo prostě ten správný směr, no, ten můj směr. Já proč se tak ptám, protože vlastně ono nás samozřejmě jako sleduje i spousta, ať už mladých kluků, ale taky i věřím rodičů, takže i pro ně vlastně tohle message, že ta váha, že vlastně jako vždycky se s tím dá něco dělat a hlavně já, co znám hodně zápasníků,
Prostě když, já jsem měl tendence dobrý, jsem měl takový věk, když jsem začal trošku dělat blbosti, jo, tak jsem narost, tak jsem začal machrovat, jo, na diskotékách. Velký fighter přišel, že jo. Ale jak jsem vlez párkrát do ringu, nebo pak už časem do koce, tak prostě si myslím, že to ze mě vymizelo, že jsem si přestal dokazovat něco venku, ale radši jsem chtěl dokázat něco v té kleci nebo v tom ringu, kde to má smysl. Jo, protože jsem byl už takovýhle kručky od toho, abych dostal podmínku, nebo mě dokonce zavřeli. A myslím si, že tady to mě úplně krásně vyléčilo a nastavilo mi to takový ten řád. Samozřejmě jsou i výjimky, fajteři, co si musí dokázat i něco venku, ale to prostě to znám dva, nebudu jmenovat samozřejmě. A jeden z nich teď sedí, jo. Asi tuším. Jo, je mi to jasný. Jo, že prostě ukázat tam, kde to má smysl, jo. Proč jako si dokazovat na někoho něco venku, že jsem nějaký velký rváč a pak v ringu dostat přes zubu. A to by mě zajímalo, když tohle zmiňuješ, tak jakou vlastně roli v tomhle tom má osobnost trenéra? Protože jsi prošel vlastně tuším dvěma kluby, vlastně jeden byl ten boxerský, druhý MMA, tak jestli vlastně pro tebe ty tvoji trenéři byli vlastně ti, kdo tě vlastně nějak formovali i v tom smyslu, že per se v kleci, per se v ringu, ale mimo to prostě ne. No já jsem, jak jsem začínal tím boxem, tak jsem byl vlastně u staršího trenéra, tomu mluvili kolem 70, jmenoval se Malec, Ondřej Malec. A to byla prostě taková ta stará tvrdá škola, jo, tam to prostě běž, arvi se a je to jedno, kolik frér má zápasů, prostě se tam běž prodvat. To bylo taky dobrý vliv, jo, to byla taková ta základní tvrdost, abych dostal, jo, protože jsem hodně vyrůstal s mámou, jo, tak abych nebyl takový zženštilej, tak ten mě zase dal do správných kolejí. A pak když jsem přešel do MMA, tak tam už jsem si našel takovou tu svoji partu, že jsem viděl Ivana Ivanku, vlastně toho znáš taky, no, že jo, Jarda Musila. Soupeř a kamarád. No, jasně. A prostě teď jsem viděl takový tu společnost jejich a chtěl jsem být jako oni, jo, takže ty měli na mě asi největší vliv, jo. Ty mě prostě vyformovali, si myslím, protože jsem chtěl být jako oni. Když jsi teďkon zmínil vlastně tvýho prvního trenéra Ondřeje Malce, tak já jsem zavnímal, že vlastně jeden z tvých prvních zápasů v boxu tak bylo proti nějakému Rusovi, který tady snad jako všechny zbyl a... No takhle. Ondra, on byl takovej... Já jsem neměl žádný zápas, jo, myslel jsem si, že jsem Mike Tyson, chtěl jsem se porvat. A on řekl, dobrý, mám pro tebe soupeře, ten taky nemá žádný zápas, běž si to zkusit, jo. No a pak, když jsem si sedl v druhém kole na prdel, tak jsem zjistil, že frajer už bouchoval nějakou extra ligu, jo. Takže takhle to tam fungovalo, tam se prostě šlo přes tu tvrdost a vyboucháš se a jednou budeš jako oni, jo. Budeš mít milion zápasů a pak to začneš sekat ty, jo. Ale to, že jsem si 20krát v těch zápasech ustoval, tak to nikoho nezajímalo moc. ale mně přijde, že jako to je asi pro některé trenéry dost podobný, protože já si pamatuju, že když jsem nastupoval u vás v Liberci proti Ivanovi Ivankovi, tak jsem do té doby vůbec o žádném Ivankovi neslyšel. A teď vím, ten speaker, jak tam hlásí. A Ivan Ivanka, veterán, 500 zápasů a já jdu do druhého zápasu. Jo. No, takhle to tam prostě fungovalo, jo. Ale jako tak... K něčemu to určitě bylo, samozřejmě, víš co, jakoby stvrdí tě to, jo, pak už... A tak zbytečně se asi nestresuješ, když... Je to dobrý, samozřejmě, když ti řekne, že má 200 zápasů, tak bys tam čuměl, že jo, on to bral fakt jakoby stará škola, říkám, jo, já jsem tam čuměl furt po soupeři, co dělá, jak se rozcvičuje, on říká prostě kašuje na něj, jo, dělej ty toho fajera, že jo, ať on vidí, že nemáš strach, žádný respekt, a pak tam běž a uvidíš, jak to opadne. Jo, a vlastně já už jsem jakoby, jako junior jsem byl vlastně nasazený do extraligy mužů, že jo, tam mistři Slovenska, jo, já protržený bubínek, mistr republiky, já zlomenej nos, jo, a prostě takhle to začínalo. Ale pak časem prostě už ta psychika začala fungovat tak, že mě už to bylo jedno, jo, prostě už jsem se fakt šel jako porvat, už jsem věděl, že už jsem... Byl prostě zápasník, si myslím. A teď mi jenom řekni, že jako být mistr republiky v boxu, který u nás tady má tradici, to prostě má svoji váhu a hodnotu. Tak jedna věc, já jsem zavnímal, že jsi to nastavil jako cíl a ten jsi splnil. Tak vlastně jaký to pro tebe bylo? Jako jsi řekl tak a prostě jsem jako hustej, jsem dobrý, splnil jsem si to jako v dobrém slova smyslu a chci teďkon dál a vlastně objevilo se MMA. Tam bylo... Hele, když jsem začal boxovat, tak právě Ondra ve mně viděl
takovou naději, tak se mi hrozně věnoval a dřív ten box tam nebyl u něj tak aktuální, tak já jsem třeba půl roku trénoval jenom s ním sám. A on je fakt takovej, že i kdy neměl co žrát, tak radši zaplatí tělocvičnu, aby se mohl trénovat. Jo? To byl prostě srdcař všech srdcařů. Ten do toho dával všechno a já říkám, ty jednou prostě v té tělocvičně umřeš, víš co. Protože ten tam je furt fakt celý život v tom je. A teď jsem trtěl niť, co jsem chtěl říct. Pohodě, ale vlastně bavili jsme se o tom, že jsi vyhrál mistra republiky, že jsi s tím vlastně splnil to, co jsi v tom jednom z těch rozhovorů zmiňoval, že to je tvůj cíl. Uh-huh. A jestli vlastně to pro tebe znamenalo tak a splnil jsem, co jsem si předsevzal a teď potřebuju nový výzvy. Rozvědal. Jako samozřejmě, no, jako nestačilo mi to, že jo. Teď pak jsem se dostal vlastně do té české reprezentace. Vyjel jsem ven, v juniorský samozřejmě a už zase úplně jiný svět, jo. To prostě je zase česká úroveň a světová je úplně mimo, jo. To prostě tam jsem přijel a přišel jsem si, když nemám zápas, jo. Když jsem vlastně v mý váze, kde já jsem tam byl, dá se říct, vyžraný, tak jsem tam přišel a tam styl Joshua, jo, dva metry černoši a tam na ně takhle čuměl, že. Jo, takže to byla taky jako docela ostrá škola, ale zase mě to posunulo před těma lidma, co byli v Česku, že. Ten box ještě použiju takový, jako takový oslý můstek k tomu MMA. Ty vlastně tím, že máš, aspoň to vnímám teda, background v boxu, tak je to tvoje výhoda, nebo to naopak byla vlastně ve finále třeba i jako slabina, že jsi chtěl hodně boxovat a když tě někdo hodil na zem, tak byly problémy? Samozřejmě, boxem využil třeba první 3-4 zápasy, že kluci, prostě, co mi nastupovali proti mě, tak nestíhali ruce. I vzdálenost, jo, bylo tam hodně fakturů, prostě, co jsem z boxu fakt využil. Ale pak nastupovali další zápasníci, zkušenější soupeři a už jsem zjišťoval postupně, že to nestačí a musel jsem rozvíjet. Jo, už prostě, i když jsem přišel k nám vlastně do gymu, už do MMAka, tak postoj, jo, pan boxerek, ale pak jsme přišli na zem a já jsem za 30 vteřin byl hotový. Jo. To je prostě je úplně jako jiný svět, jo. Ano. A já bych teď přešel k tvému prvnímu zápasu, protože byl jsem u něj, dokonce jsem s tebou vedl po tom zápase rozhovor, bylo to tuším v Plzni 2017, Arena Cup 36 a je náhoda, že vlastně tam začínala i Tereza Bledá, která teď prostě válí v ženském MMA v České republice. Tak po jak dlouhý době vlastně ty si naskočil do prvního MMA zápasu? V tom smyslu, že teď neberu jako box jako takovej, ale vlastně, že si se už začal připravat tak a teď jsem MMA fighter a jdu k zápasu. Tak asi jste museli pilovat zem a podobně. No, já jsem skočil, vlastně, když jsem přestoupil z toho boxu, tak no, pilovat zem. Myslím, že tam prostě dřív to fungovalo, jsme se tam šli porvat, jo, vzali jsme se na zem, stávali jsme, jo, bylo to takový. No tak technika, dřív jsem to moc úplně nehrotil, no co si budem, ale do zápasu jsem se nastoupil po roce, po 3/4 roku, jelikož už jsem měl nějaký ten základ, tak tam nebylo tolik, co se učit, jakoby základ, tej ťapání boxu, tak se přidalo jenom prostě nějaký klinče a lehká ta zemařina a mohl jsem frčet. A no, takže to bylo celkem jednoduchý. Jako jestli chceš tomu ještě něco říct? No, já bych se právě zeptal, tím, že jsem navnímal, že MMA Liberec má celkem jako široký tým trenérů, každý tam je na něco, tak jestli konkrétně třeba jako Ivan Ivanka ti pomáhal s přípravou, nebo respektive pomáhá, protože prostě jako to je zemař jak víno. No, tak Ivan ten mě tenkrát hodně dobře jako vyvedl z omylu, že to mám pod kontrolou, protože ještě když jsme byli ve starém gymu, když MMA jako v Liberci se trénoval v takovém bunkru starým hnusným, tak tam byl hlavní trenér Jarda Musil, David Herring a Ivan většinou. Si myslím, že už tam ani víc trenérů nebylo, co si tak pamatuju. A s Ivana jsem tenkrát jenom znal tak ze dveří, že jsem ho někde viděl, že hlídal na těch diskotékách. Takže všichni z něj vyukaný, co to Ivanka. No, on působí strašidelně. Jo, jo. Jestli nás uvidí, tak ale Ivana, já fakt jako čau, myslím Ivan. To v dobrým. Zdravím. Jo, jako první trénink, když jsem s ním začal, tak mě vlastně vyhodil přes provazy z ringu. A to jsem teda jako čuměl, říkám, no tak tady asi prostě něco chybí. A pak když jsem s ním šel na zem, tak to trvalo asi tak 10-15 vteřin, no, než jsem byl utažený, nebo když jsem byl úplně hotový. Jo, takže ten mi jako hodně otevřel oči.
Ale jinak jako zemařina u nás v klubu, tam je si myslím hodně kvalitní, jo, takže tam jako je furt se učit. Až doteď vlastně. Se ještě vrátím k tomu prvnímu zápasu, protože jsem tam s tebou udělal rozhovor, vlastně bylo i pro nás tenkrát jako strašně atraktivní, že ty, ale on je to jako voják z povolání, tak mi řekni, jedna věc, od roku 2017 k dnešnímu dni si ušel určitě i nějakou ty cestu, co se týká armády, ale ta hlavní otázka, na kterou chci si zeptat, jak se vlastně dá skloubit to povolání profesionální voják a vlastně za chvíli už profesionální bojovník? No, je to určitě jednodušší, než kdybych chodil tam někam na 12 do fabriky, ale pořád mě to živí, pořád to je vlastně moje hlavní výdělečná činnost a podle toho se taky musím v kasárnách chovat, že jo? Nemůžu si přijít a říct čau, jdu na trénink, jo. Takže furt jsou nějaký pravidla, ale jakoby díky mým velitelům, kterými se snaží víc tříct, vlastně co nejvíc, tak mám jakoby možnost se připravovat, jo, voják taky musí být fyzicky způsobilý, takže máme nějaký tělocviky, ale samozřejmě máme zase nějaký, co mi narušují přípravy, třeba cvičení, jo, jeden na 14 dní někam cvičit, takže je to takový plus minus, jo. Ale... A ještě promiň, že skáču do řeči, když máš tyhle ty vlastně jakože výjezdy, že někam jako s armádou, tak to víš dopředu, nebo to je prostě jakože vás překvapěj a jedeš? V téhle situaci, jak je covid, tak to je spíš takový jo, ne, jo, podle toho, jak to prostě teď je ta vyvíjející se situace, protože 300 lidí, když jede na trénink, na vyvedení, tak to prostě, tam se to nakazí hned, jo, tam stačí jeden a mají to všichni. Takže teď to moc dopředu nevím, ale jinak máme normálně rozplánované cvičení na celý rok, takže jsem jakoby obeznámený. A stalo se ti někdy už, že jsi se připravoval a vlastně jel si někam teda na nějaký takový výjezd a zároveň jsi se připravoval na zápas? Jo, jo, přesně tak, ale z každého toho cvičení nebo kdekoliv jsem, si vždycky prostě snažím vzít i to nejlepší, jo. Jseš voják, dobrý, tak chodíme patrově, dobrý, tak našlapu x kilometrů, jo, tak posílím nohy. Jasně. Plazím se, dobrý, tak to beru jako do MMA do klece, jo, taky práce na zemi, jo, takže furt si snažím aspoň z toho něco brát, protože to je, já to říkám, to je asi prostě jediná práce, co si dokážu představit jako profík, co bych mohl ještě k tomu dělat, jako práci. Já s tebou souhlasím, že jedna věc je úžasný, jak se na to díváš, že samozřejmě někdo může fňukat, že to má těžký, že není jako ten profík, že prostě má teda sponzory a připravuje se a věnuje se a fokusuje jenom na to jedno, ale já si myslím, že k tomu člověk musí dorůst, že to je prostě nějaká cesta. A zároveň, že jako to všechno, co se ti v tom životě děje, tak je vlastně nějaký tvůj trénink, tvoje příprava, cesta bojovníka. Jako přesně tak, jako nevěřím tomu, že každý zápasník, jak profík amatér začínal, že dostal, tady máš 500 000 na měsíc a trénuj si, jo. Takže každý to měl těžký, jo, takže já si myslím, že to ještě nemám zas tak těžký, abych musel brečet. Ale jakoby stávání na ranní trénink ještě před prací ve 4 ráno, to je takový... Jenom je docela to, no, ale prostě musím, jo, jedou prostě sem, nebo budu profík, tak ty trénujou dvakrát denně, tak se to musí udělat tak, abych mohl trénovat dvakrát denně, tak prostě stanu ve 4.30 a půjdu na trénink. A to by mě zajímalo, protože vnímám, že nad věcma přemýšlíš, nad krokama jednotlivýma, teď myšleno k MMA, tak jestli jsi třeba jako v hlavě vizualizoval tak, a teď kdyby se mi povedlo, plásnu, dostat třeba do KSV nebo prostě do Bellatoru nebo i UFC, tak že by si řekl tak, to bude moment, kdy skončím v armádě a budu se věnovat jenom čistě MMA. Nebo jestli si tohle třeba vůbec nepřipouštíš? Tak samozřejmě každý by se chtěl věnovat na 100% tomu, čemu chce, ale pro mě vlastně armáda už od dětství byla takový život, jo. Ale... Já to nedokážu teď říct, ani nevím, jak bych se rozhodl, jo, prostě ještě za téhle situaci, když je covid, dobrý, dostanu sponzora, dojdou peníze a co pak, jo, armáda je moje jistota, je to vlastně můj život, mám to rád, tak proč od toho odcházet, jo, jako mám rád MMA, je to prostě u mě na takový stejný úrovni, jo, takže já to je moc brzo prostě se na to ptát, jo? Nedokážu odpovědět. Super, děkuju. Naopak jsem za to rád, že nad tím přemýšlíš, tak, že ono není umění skočit do profi a myslet si, že teď se všichni z toho zblázní. Korona teď ukázala, že může být sebelepší profík, ale prostě ten zápas, když nejsou, tak ho nedostaneš. Přesně tak.
A já si teda dovolím, když jsme u té armády, tak i díky spolupráci, já to musím zmínit, MMA Amateurs, když tak sledujte na Instagramu, tak vlastně ta osoba, která stojí za, která nechce být teda zmiňovaná, abych prozradil, kdo stojí za tímhle profilem, tak mi napráskala na tebe, že máš střední záchranářskou školu. Mm-hmm. A mě by teda zajímalo, když máš střední záchranářskou školu, což jako samo o sobě je dost jako těžký obor, tak proč jsi vlastně neskončil jako profi záchranář? No takhle, ono to je střední odborná škola záchranářská, ještě dál to pokračuje, ale tam nebylo prostě jenom vyloženě, že bychom dělali záchranářství, jo. Tam byly i vojenský výcviky, spolupráce s policií, s kriminálkou, a to byl spíš, to je takový všeobecný obor, jako v Kateřinkách, tam si myslím, že to byla moje nejlepší volba, že jsem tam šel, protože mi to otevřelo vlastně víc směrů a nejenom ten jeden, jo. Takže můžeme říct vlastně klukům u vás v Liberci, že pokud chtějí něco zajímavého akčního, tak... Tak přesně do Kateřinek. Střední škola, do Kateřinek. Tak. Super. Takže teď už tomu rozumím, že vlastně teda to bylo širokospektrální, nebylo to jenom zaměření na tu záchranářinu. Aha, dobře. Tak jo, takže děkuju za tu otázku, která vás z Instagramu. A byla tam ještě vlastně jedna otázka z Instagramu, kterou si mi částečně zodpověděl, a to je vlastně ty a armáda. Vlastně nastoupil jsi k armádě a máš tam nějaké svoje cíle v tom smyslu, že já nevím, chtěl bys být poručík, jo. Nechci teď komolit ty hodnosti, protože jak přesně neznám. No jasný. Samozřejmě tak jako dobrý, chtěl bych být velitel, jo, ale prostě za první roky musím na to umět samozřejmě. Pak hraje jakoby roli i vysoká škola, že kdybych chtěl ještě vejš. Ale já si myslím, že každý by si měl projít od ty nejnižší hodnosti, opak, aby věděl, jak to tam funguje. Každý by měl tahat takhle. Jo. A teď fakt jakoby někdy až koukám, když přijdou noví kluci z Vyškova a z civilu, že prostě jako co tam čekají. Ty jsem prostě běž odklidit sníh a všichni protočený oči, jo, jako co mám dělat. Jo. A to prostě jsou kluci, co nebyli v nějaký pořádný práci a teď on tam prostě jako čumě, jo. Jede se na cvičení, válej se tam ve sněhu, jo. Klekni si na zem, bolí to, no, tak jako co, jako bolí, no, tak seš v armádě, jo, tak jako tam to vždycky bolí. Ne, jako, já nevím, no. Já jsem teda jako by šel taky hned po škole do armády, nebo takhle. Zkusil jsem si fabriku, měl jsem tam být na 2 měsíce nebo měsíc, vydržel jsem tam 1 den a řekl jsem, že budu dělat cokoliv jiného na světě, než abych tam skončil v té fabrice. Jo, a samozřejmě, zkusil jsem si dveře, byl jsem docela dlouho, už jsem se chodil od 17 na dveře hlídat, ale tam jsem říkal, tam prostě to byl takový kruček od toho, abych měl po všem. Takže armáda, to byla moje hned volba po škole. A to by mě zajímalo, já jako zůstanu s dovolením ještě u té armády. Já jsem teď měl možnost vlastně být u tělocviku vojenského oboru, který je na fakultě, a teď jsem vlastně viděl některé ty vojáky, jak tam vlastně mají ať už sebeobranu nebo prostě využívají úpolový sporty, a teď je tam vidět, že některý prostě jako se orientujou, některý se orientují jako míň. Tak jak na tebe vlastně koukají tvoji kolegové, protože já jsem vlastně zavnímal, že prostě pro tu sortu těch vojáků prostě to MMA je pořád jako stejně nějak jako exotický. Takže jak na tebe koukají tvoji kolegové a jak na tebe koukají tvoji nadřízení, že jsi MMA bojovník? No, zase jsou to takové dvě skupiny, jo. Je půlka, co mě podporuje, co to vidí rádi, co mě fandí, kamarádi, co prostě jsou, co na to rádi koukají, že jo, je to zajímavý sport. Ale pak je zase druhá sorta lidí, co mi háže klacky pod nohy, jo. Jak kvůli tomu samozřejmě děláme kontaktní sport, dobrý, přijde nějaký zranění, dobrý, chápu, jsem v armádě, jo, tak nejsem bojeschopný, když to tak řeknu, tak dostanu zjebáno, jako jak to, proč nejsem v práci, že jo, třeba minule jsem si na republice zlomil tu ruku. To jsem zavnímal. No, to bylo jakoby nepříjemný, ale já to na jednu stranu chápu, jo, prostě je to práce, do které mám chodit. Kdyby se cokoliv dělo a já zrovna kvůli tomu, že ve svém volném čase se mi něco stalo v přímém sportu, tak je to ovlivněný jakoby mojí práci ovlivňuju.
ale zase si říkám, pořád je lepší, než se tam nachvastat a sednout za volant. Jo? Jasně. Nebo prostě, já nevím, porvat se někde venku v hospodě, jo? Nebo chodit domů, nebo chvastat, jo? Fetovat. Říkám, tak radši se budu rvát tý koci, než tady to. A já jsem jako zavnímal třeba u policie, když jsem nějakým způsobem komunikoval i vlastně s Jardou jako Juboxem Pokorným, který dostal i nějaký metal za to, že prostě prezentuje skvěle vlastně policii v rámci MMA, tak ty jsi se zúčastnil mistrovství světa, seš mistr republiky, jako těch vlastně jako těch milníků v tvojí kariéře jako celkem jako dost vysoký, že nejseš jako kdokoliv úplně zdavuje celkem dost, tak jenom jestli ty tvoji nadřízení si k tomu jako přistupují, že hele, my jsme rádi, že tady máme, seš prostě jako dobrá prezentace. Je to velitel od velitele, jo. Udělal jsem si instruktorský kurz, jakoby bojový přípravy, tak mám někdy možnost, když to je v rozvrhu, víc prostě bojovou přípravu jakoby Musada. Což je armádní vlastně styl bojový využívaný v armádě. Ale vlastně vyhrál jsem i s kamarádem dvakrát, nebo třikrát možná, dvakrát, třikrát, armádní přebor v boxu. Tak jako byl nadšený, že jsme přivezli na kasárny, vlastně máme tam vystavený poháry. Ale jak říkám, no, není to vždycky tak růžový, jo. Jasně, rozumím. Jo, není to, že všichni jsou úplně odvařený z toho, že jsem zápasník. A máš na svém kontě, já jsem tady už předtím zmiňoval, 17 zápasů za necelý 4 roky. 11 vítězství, 6 porážek, s tím, že těch 6 porážek, respektive některý z nich jsou opravdu jako z těch top světových turnajů, takže to jsou, vnímám, jako spíš hlavně zkušenosti. A COVID tě zabrzdil, protože vím, že tvoje cíle byly fakt jako obrovský, že jsi chtěl znova vlastně na mistrovství světa a vlastně reprezentovat. A jaký jsou teď vlastně tvoje další kroky, protože korona nám to jako mění opravdu jako brutálně. Tak tím, jak přemýšlíš nad jednotlivýma krokama svojí kariéry, ať už vojna, tak i MMA, tak jestli teď víš, že třeba, my jsme se teda o tom spolu bavili, ale jestli bys to řekl i divákům, jaký tvoje kroky, nebo jak uvažuješ, že když se něco nestane, tak prostě už nebudeš čekat. Samozřejmě. Prohraný zápasy, jak jsi říkal, v MMA, v amatérech, pro mě to bylo jenom zkušenosti a celkový jakoby amatérský MMA už beru jako předehru před tím profi. Samozřejmě dva zápasy, dvakrát zranění, to byly dva prohrané zápasy, dvě prohry na mistrovství světa, což bylo pro mě úplně jako vůbec se tam dostat, byl pro mě neuvěřitelný zážitek, jo, do Bahrajmu, tyjo, na mistrovství světa, do Emirátu, jo, to bylo úplně mazec. Tím žijou, prostě vlastně v Česku jsem prohrál jenom dvakrát na body, ale to je prostě vždycky, to, jak říkáš, zkušenosti. Ale teďkon, jak nám to stížil ten covid, tak jestli se v nejbližší době už nebude něco dít, jakože už se určitě asi nebude v nejbližší době něco dít podle vývoje situace, tak bych chtěl přestoupit už do profi, což si myslím, že je, jak kdybych nastoupil úplně do jiného sportu. Jo, prostě profi s amatérem, s amatérským MMA nebude mít nic společného, si myslím, určitě ne. Jak na dílku kola, tak pravidla, lokty, kolena. Jasně, jo. Ale chápu, že vlastně i to kolem, to, ten no, jasný, kolem hype, toho, prostě, že jo, všechno, že to bude úplně jiný svět, si zase myslím, jo. Takže těm vlastně, pokud by se nestal zázrak, tak tě asi vlastně nejdřív uvidíme možná v profi ringu nebo v profi oktagonu. Přesně tak. Tak a to bych měl poslední otázku na tebe. Je nějaká vysněná organizace, kam by si se chtěl dostat? A teď jako opravdu k tomu přistup tak, jako že máš možnost se nad tím jako prostě, nic tě nesvazuje, prostě mám svůj sen, když se povede, bude to skvělý, když se nepovede, tak jako nevadí. Samozřejmě bych chtěl do nějaký prestižní, což si myslím, že jak na území Česka, tak ve světě jich je dost. Kde jsou nějaký prestižní zápasníci, jo, aby si neřekli, no, ten zápas je někde tam, ale jo, aby si řekl, jo, ten byl v té organizaci, jo, ten je našláplý. No, ten má ty zkušenosti, ten se tam prostě dostal, ale vyloženě, že bych měl nějakou organizaci, kterou bych chtěl jmenovat, to asi ne, to já tomu nechám času a vývoj. Dobře, tak ještě jinak. A je nějaký vysněný zápas, jako že by si řekl, já bych se chtěl řezat prostě a teď nějaký to jméno, tři tečky. Tyjo, tak v 7-7
Budeš teda přestupovat z 8-4 do 7-7? Jo, tam v 8-4, to je prostě v amatérech, tam schazuju, já nevím, 5-4-5 kilo, jo. Ale už tam v té 8-4 jsem malej, když jsem, jo, už prostě když jsem byl v tom Bahrajmu, tak tam frajeři stávali ve 3 ráno a schazovali ještě 5-6 kilo ráno, jo. Já jsem to všel v klidu na snídaní, protože jsem váhu měl, že jo. Takže já už jsem teď v amatérech malinký na to. Takže do té 7-7 určitě, no. Chtěl bych teda jakoby první zápas začít nějakou catchweight, protože přece to je zásah docela do těla, si myslím, ty kila, co se schazujou. Ale určitě 7-7, no. Přeju ti hodně štěstí, ať se daří a těším se, ještě uvidíme v oktagonu. Děkuju.